Otázka internetu byla od žirafy. Bude hudba, jaký vidět nebude. Jako voní, ale voní. Že jo? Mě už to teď Já vám něco povím, jo, pánové. Polepšený chudák je horší, horší než pilcky, ty vole. Jako polepšený chudák je horší. Horší než třeba, když kluci to nekouřil, tak to prostě to tolik nevadí. To jako je. Já jsem si říkal, že nebudu takový ten první, rozumíš, ale to už prostě. Taky mluvím něco. Že dneska se, já říkám, no to slyším, nadává, já jsem říkal, počkej, jak ti vyjádám, že jsi to nedal vědět a spolíhala na tebe. Co? Proč to dáte přijít? Spolíhala na tebe. Aspoň. Já potom už letím na vlád. Prosím tě, problém. Všechno je problém. Já taky ho nemám. Radka viděla to, Radka, já jsem si mluvila. Radce, asi 14 dní. tato ví, jo. Já jí ve vlaku psala. Ještě To je video, tomu neutečete, to není fotka. Ale minule, když to dal na to, To já jsem si vás prohlídla. já neuměla sama líst. Ježiš, babička, ty to máš jak prdel. Ale já vždycky si tam dělám neviditelnou. Trpím. A já na hodinku. Já ne, teda. To neumíte. To neumím. Tohle mi bylo vždycky třídí. Při svým věku a vzdělání, vy, to nemáš zapotřebí, vy. Já to na zdraví. Já jsem říkala, a říkala, mám jako po té svatbě a ona říkala, ale mami, táta tam bude samozřejmě se včou. Co by tam dělala, když jsme spolu 17 roku? To je tvoje partnerka. No prostě, takže... Ten je taky po smrti. že přemýšlím o tom, Formálně. Chtělo by to nějak legalizovat. I Evička o tom... Já si říkám, já si říkám, vždycky brajila. Ještě kousíček. Tak nás nepočíš. Už máš misku. No, to bylo dobrý teda. Tam si zmizela, počkej. K nám nikdo nechce. Ale jinak to bylo dobré Coca-Cola. A byl nejmladší, víš, Nejmladší.